Ej, my jsi pěkná šlápota. Co řek? Jaká jsem vás zlomila srdce. Zlomila jsi mi srdce. Co jste řek? Kde parkuje ten tvůj čurák? Já mu prostílim gumy. Kej čurák, nikdo není můj, prosím tě, tak se uklidni. Je to všechno řekli, nehraj na mě nějaký jo, divadlo. Jo, řekli, až na to, že nikdo není můj, ty vole. Všechno mi to, řekli, ty týpeci, ten jeho kámoš, ty koskovaný košily mi všechno řek. Všechno ti řekl, ten jeho kámoš koskovaný košily. Jo, bože, já odcházím z těle vysílačky a už se nikdy nevrátím. Nikdy se DJ už nepřijde, jo, kurva. Dobré, jak chceš teda, tak se nevracej, věsni někam jinam, ale mě fakt jako štětko říká, nebudeš, prosím tě. A dlužíš mi 2,5. Ne, nedlužím ti za to.